Buďte pozdraveni, dámy a pánové, u dalšího kompletního průběhu hrou. Dneska to bude teda hra Viet Cong 2. Takže teďka na úvod asi tací z vás, který už ví a jako znají mě celkem dosti dlouhou dobu, tak ví, že vlastně Viet Cong 2 byl vlastně úplně můj první kompletní průběh nějakou hrou. A já jsem si říkal teďka po těch pár letech už, že bych to zase znovu nahrál, ale tentokrát už, protože bylo to až z roku 2013, takže to vlastně bylo moje období dětismu, když to řeknu takhle, jo, prostě hlásku, že dětskýho a takhle, prostě dítě, no, jsem byl ještě, že jo, nějakých 13 let mi tam bylo, nebo 14, nebo kolik, 14 vlastně, no, ale taky hlavně tam bylo, že jo, období hlášek jako nice, že jo, jsem říkal prostě furt, takže taky z těch důvodů jsem si jako chtěl to prostě nahrát od znova, aby to prostě k ničemu bylo. Protože, co se týče mě, tak jako Viet Cong 2 mě strašně baví. Určitě teďka mě asi tohle budou lidi kamenovat, jo, protože každý by řekl, že prostě Viet Cong 2 to je prostě propadák, to je sračka, ale když byste věděli, co všechno stálo při tom vývoji, jo, při tom vývoji té dvojky, prostě, tak pochopíte, že vlastně to dopadlo ještě relativně dobře, jo, že prostě za to ani jako by ty tvůrci nemůžou, že to spíš můžou ty blbci 2K Games, jo, který prostě tlačili do toho, aby to do roku 2005 prostě udělali, jo, a víte, co to muselo být, ty vole, měli na to vlastně asi jenom půl rok, nebo jak dlouho. Vemte si, že 2004 vydali data Disc Office Alpha a hnedka na to už prostě museli, aby jim udělali marketing a takhle, aby jim to vlastně vydali, že ty 2K Games, tak prostě oni donutili do toho, aby 2005 prostě už to měli hotový. A strašně se muselo zkracovat, ani ta grafika se nemohla prostě dodělat nic, takže ono zase, když se to všechno spojíte do sebe, tak prostě zjistíte, že ta hra jako je dost dobrá a jako furt ten duch, prostě ten duch tam furt je toho Viet Congu. Jako mě osobně mě prostě fakticky dost baví, no. Co k tomu víc asi dodat, no. A jako, nevím, no, a taky asi hodně lidí třeba vadilo, že to vlastně bylo ve městě, že jo, a což pro mě to byla celkem příjemná změna a když byste chtěli jakoby zase být ještě v džungli, tak si můžete užít teda ne ale moc dlouhou kampaň, ale vietnamskou kampaň, že jo, kde máte sice jenom 4 mise, ale už jste zase v džungli, že jo. Takže jakoby furt tady máte aspoň tyhle ty dvě prostředí, což si myslím, že je dobrý. Ale jak říkám, no, prostě museli hlavně hodně ty mise ostříhat a takhle, takže proto to bylo hodně krátké, no. Ale i myslím si, že má dost furt jako co nabídnout, no, Viet Cong 2. Právě, no, když prostě vezmeme potaz ten vývoj, tak jako určitě to má něco do sebe a takhle, já nevím, no. No ostatně to si pak necháme na hodnocení. Každopádně tady ten díl bude spíš takový jenom ukázkový. A taky hlavně jsem chtěl zjistit, jestli byste o to vůbec stáli, jo. Teďka to bude prostě jedna část, kde asi nahraju tady ty nějaký úvody, že jo, jak to tam je. Kdo ví, tak ví o jakých úvodech myslím. Tak ty úvody a pak bych se teda do toho pustil. Jako určitě bych to chtěl nahrát znovu, jo, netvrdím. Ale když by nebyl jakoby úspěch, tak nevím, jestli bych úplně chtěl. Přece jenom teďka mám tady ještě dost her, který bych chtěl dál nahrávat, no uvidíme. No, že pak takhle jinak, hra je z roku 2005 vydaná, samozřejmě vydalo ji právě 2K Games, ale vyrobilo ji Pterodon ještě s Illusion Softworks, zase na ní pracovali, stejně jako na jedničce. A co se týče mě, já ji mám v originálce, teďka dokonce vlastním dvě originálky, jednu mám vlastně nějakou novější vydání, je to z kolekce klasiky, je to někdy myslím, že z roku 2008 vydané, a to mám myslím, že se někdy od roku 2012 tuším, a pak někdy asi před rokem, tudíž v roce 2016 jsem si nějak pořídil za tyho prostě výbornou cenu, tyho za 300 jsem si pořídil tyho právě Viet Conga 2, ještě v nějaký asi pravděpodobně prvním vydání, takový celkem zvláštní krabičce, že to má papírový obal, že a ještě plastový, no a to je jedno. A pak jsem si k tomu ještě pořídil tyho krabicovou tu Hidden Dangerous 2, tyho, což jsem tyhle taky čuměl, a ještě Medal of Honor 10 Years, no, že tam prostě byly, že od Elite Assault až po Airborne, a to je jedno. Takže takhle, že mám takhle současně dvě vydání, no. No a to je asi tak všechno, můžeme se asi do toho vrhnout pomalu jistě. Takže jak říkám, bude to takový zkouškový díl. Bude to hlavně z důvodu takového, že se to tady občas ještě občas už seká. Takže nevím, jak vám to bude vadit či nevadit, jako u Kingpina jste to vydrželi, taky se to sekalo na občas. A to bude asi obdobné, a když tak můžu trochu snížit grafiku a takhle, víte. Ale teďka to mám prostě úplně naplno, všechno naplno, takže myslím si, že to pojede v pohodě, ale v nějakých částech, třeba i v té džungli, to bude třeba horší, no. Uvidíme, dáme si normální, protože na těžkou tu teďka jsem nedávno hrál a jako, nevím, no, jako úplně
na video bych to asi nechtěl dělat, protože těch pokusů by tam bylo fakticky dost, ono už sam o sobě, na normální, je to dosti těžké, jo. Takže zase myslím, že to bude takhle bohatě stačit. No nic, do skecání, jdeme na to. Tak a co se týče vlastně příběhu, tak je to vlastně, jakoby trošku odehrává se to vlastně už po Nuipeku, že jo, když jsme vlastně ho museli zničit, že jo, to si teď konce můžeme i poslechnout takhle v tom bordelu právě rozhovor s Hawkinsem, který jsem vlastně taky já nahrával. Ten si tady už ukazovat nebudem, to jen tak tam prosvištíme, ale jako, že se to tam dá, no. Takže to je takový právě už po té události s Nuipekem a takhle, no. Zas trošku do té městské části, ale jak fakt říkám, mně se tady ta městská část prostě líbí, jako, proč ne, je to dobrá změna. Kdyby teda ovšem ještě ta větnamská kampaň byla zas taky aspoň úrovně těch 14 misí, že jo, na úrovni právě tej americké kampaně, tak jako byl to bylo dobrý, no. Ale škoda, no, bohužel, ale i tak je to fakticky prostě dost dobrá hra. Taky se mi tady hlavně, jo, no, ukázku asi bych mohl nechat, no, ačkoliv mě tady dosti štvalo, že prostě ty ukázky jsou v angličtině. Což jsem prostě nepochopil, proč mají tady český dubbing, ale tady ty ukázky, tady jsou zatraceně pěkný a fakt dobře udělaný. Prostě a má je v angličtině, to jsem prostě nepobral proč. Dokonce i mise neúspěšná vám napíšou mission jo failed. Nevím. Že to bylo třeba přání těch blbců z 2K Games. Ještě vlastně se týká bratím 2K Games, tak vlastně tohle podobně měli vlastně udělaný i z Mafii, že jo. Kdo si pamatuje, tak taky Mafie 2 vlastně taky už vznikala tady s těma blbcema, který taky donutili, aby to mrtě osekali, že jo, a takhle. Teď vlastně dokonce ty datadisky, co k tomu vyšly pak zpětně, že jo, jakože do Joe dobrodružství a takhle, tak vlastně to všechno prý mělo být všechno ve dvojice, jakoby v té základní hře. A oni to právě, aby udělali celý víc prachu, že jo, tak se to prostě udělali ty datadisky, aby a takhle no, no prostě hrozný no s nima, to jsou prostě blbci, upsat se jim, to je strašná blbost. Takže takhle je to celkem škoda, no, že tady ty prostě ukázky jsou v angličtině, jako... On vás pak ty ukázky ani nebaví, když to prostě není v češtině, když už je to česká hra, že jo. Škoda, strašná škoda tady to u toho. To taky pak bude jedno z velkých mínusů, no. V mém hodnocení, a teď si teda užijte už teďka komentování tadyhle, nebo spíš rozhovor. Teďka se právě nacházíme v bordelu, no. Jak si mohl asi povšimnout, že jo. Dle té ženštiny u nás, vedle nás spíš. A tohle naše postava, Daniel Boone. Naše hlavní postava, za kterou budeme celý Vietcong dvojku odehrávat se. Hrát za ní vlastně. Teda až na Vietcongskou kampaň samozřejmě. Logicky, že jo. Co je? Promiňte, že ruším, pane. Posílá mě plukovník Louis. A co po mně kurva chce? Chce, abyste se hlásil na velitelství. No to si vybral fakt skvělou chvíli. Počkám na vás venku v jeepu, kapitáne. Ano. My si také můžeme takhle si pokecat s tohletou naší kočandou Lucí. Proč musíš odejít, vojáku? Už opravdu musím, lásko. Věř mi, že bych tu radši zůstal. A kdy se zase vrátíš a budeš se svou Lucy? Snad brzo. Dám ti něco na památku, abys mohla pořád vzpomínat na Ted. Jsi moje jednička, dávej na sebe pozor. Ano, ty taky, Lucy. Tak já jdu, já jdu. Jak si můžete takhle ten bordel trošku prohledat, jo, nějaký jsou prostě otevřený interiéry, že můžete se takhle porozhlédnout tadyhle v těch pokojích a takhle. A tady jakoby nic moc jako k vidění není, ale jen tak, že jako myslím si, že taky dobrý, že to tady aspoň nechali, jako kdyby tady bylo všechno uzavřené, jak by to bylo na prd, no. Jo, tady to trošku padá, netvrdím, jo, ale má to furt prostě 32 snímků a takhle, takže v pohodě, ale je to taky trošku zasekanější, to netvrdím, no. Možná to pak ještě doupravím nějako. Proto se vás právě táží tímto videem, no, jestli budete o to stát. A... Nazdar, Dané, jak dupou králíci. A kobr, Louis po mně touží, musím se hlásit na velitelství. Ale proč tě vytáhnul z postele takhle brzo? Vždyť máme vietnamský nový rok. No. Co je? Rozhovor. Já chci rozhovor. Hele, kdyby se Louis ptal, tak si mě neviděl, OK? Jasná páka, jako vždycky. Hele, kámo, nejsem tu sám. Výborně. Tak jo, a půjdem dál. A teď můžete sežet už hudbičku krásnou z datadisku Red Dawn, že jo? Čekali jsme v lese. Sundali jsme jim plukovníka a pár dalších lidí. Tady máte Hawkinse, no. Už je desátý barvy, kterým pijeme. Ale AKčko nenadělá takovou paseku jako 550 česká. Koukám, že bysme nabrali... Tady bychom taky mohli kecat, ale nechci to úplně zdržovat, no. Ale ty rozhovory jsou fakt tak dobrý, jsem jo. Bál jsem se, že jste usnul. Hele, konec řečí a jedeme. Promiňte, pane.
Určitě, až budete tady to hrát sami, no... To je zase noc. Když to teda ovšem budete hrát, tak určitě si ty rozhovory jako proklikejte, protože jsou fakticky celkem zajímavé a jako v pohodě, no. Sranda to někdy poslouchat, no. A s tím Hawkinsem je to celkem takový smutný, no. Jak ostatně, kdo hrál jedničku, tak ví, co se stalo, že jo. Nemyslím na ta disk, ale přímo jedničku, no. Ten vlastně ten jejich tábor, že jo, prostě to museli na ně posadit střelectvo, aby tam zabili všechny ty Vietnamce, ty zbytky těch komoušů, no a takhle. No jo, no. Co se dá dělat, že jo. Válka přináší oběti. A jakože jich hodně přinesla, že jo. Ale tak s tím se hod musí počítat, že jo. Dobrý, teďka budem vlastně, pojedem teda tadyhle s tím, tyhle, jak se mu říká, jo, Tommy Gunn teďka nevím, ale Tommy prostě mu říkají a vlastně s tím teda teďka se půjdeme ohlásit na velitelství, no, se tím naším kapitánem Louisem. Nebojte se, to je takovej trošku asi lepší to, no, velitel než kapitán Rosmarine, jak by řekl Peťan, že jo? Rosenfield samozřejmě. No, a teď ty načítání jsou trošku delší, jo, to vlastně bylo i v jedničce, taky se to celkem načítalo dlouho, to je asi takový normální, no. Ale že občas tady budu prostě mít asi hovna, jen aby tady nebylo ticho, no, tak se si na to připravit při tom načítání. A jak říkám, já jsem se na to úplně strašně nabil, tyjo, už jsem zase úplně dostal strašně chuť to nahrát, tu dvojku a i zahrát si samozřejmě, no. Fakt říkám, je to dobrá hra, dost dobrá. Takže si takhle mezerníkem změnit pohled, abyste viděli takhle celý náš Jeep a trochu větší okolí, že jo, když teda, a takhle to asi lepší se rozlížet, že jo. A že ta pohodlá hudba do toho, tyjo, nádhera prostě. To mi, jo, Tommy Boy, Tommy Gunn, to já jsem blbec, že jo, Tommy Gunn. To asi ne, no, Tommy Boy, jasně, no. Prostě Tommy, stačí, a to jsem se trefil. Plukovník na vás čeká ve své místnosti, pane. Ano. Jasně, díky, Tommy. Na uloženíčko, výborně, máme své první uložení. Já si taky můžete samozřejmě s ním pokecat, no. Abyste věděli, co se stalo tím Jeepem a takhle. Zní to, jako by odešlo palivový čerpadlo, nebo alternátor. Nás nevidí, má prostě. Podívej se na to, Tommy. Ten prostě v klidu, já mu tady něco říkám, on jako v pohodě, no, vůbec nevnímá je. Dobrý, tak. Ano, tohle ta naše budova. Včera jsem psal dopis. Tak, jo. Kapitáne, nevíte náhodou, kde je poručík Campbell? Kobra jsem dneska ještě neviděl, nevím, kde se toulá. Typický kobr, vsadím boty, že je zase v tom bordelu. Ne, tam není. Tak jo, půjdem nahoru, zatím Louisem teda, a to tady vyřídíme. Tak, ahoj, kapitáne. Pane, kapitán Boone hlásí příchod. Dobré ráno, Dane. Chtěl jste mě vidět, pane? Dostali jsme od starosty pozvánku na recepci na radnici. Co s tím mám společného, pane? Velení vyslalo novináře, který píše reportáž o našich poradcích ve Vietnamu. Přidělil jsem ho k vaší jednotce, na tu recepci s ním půjdete vy. Samozřejmě, pane. Měli by dorazit každou chvíli. Vyzvedněte je na přistávací ploše. Můžete jít. Ano, pane. Dobře, takže máme první úkol, no, vyzvednout ty novináře na přistávací ploše. Teď tady ještě můžeme pokecat s Dačem, což je náš jak to jde, druhý Bronson. Čau, Dane. Nic moc, jako obvykle. Jak se má Lucy? Skvěle. Zas jsme v noci řádili. Co nám vlastně přivezli? Jako obvykle. Munici, náhradní díly a hromadu kravin. Poslali nám nějaký hamburgery nebo zmrzlinu? Ani náhodou, ale dostali jsme pár kousků experimentálních M16 s granátometem. M16 s granátometem? Skvělý, můžu jednu vyzkoušet? Bohužel, zrovna je lifrujem do zbrojního skladu. Potřebuješ ještě něco? Výborně, no, takže takhle, no. M16 se s ní taky užijem, no, M16, to byla jaký sranda. Tak, výborně. Ta služba mě jednou zabije. Na tvém místě bych byl rád, že nemusím honit komouše v džungli. Slyšel jsem, že naši mariňáci měli někde u hranic průser. Jo. Kluci ze 113. neměli průzkum a napochodovali rovnou do minového pole. A koho neroztrhali miny, tento pak dostal z RPGček. To muselo být peklo. To bylo to peklo. To mi povídej. Zdravím, jmenuji se Jimmy Davis. A tohle je můj kameraman Peter Schulz. Dobré ráno, pánové. Kapitán Daniel Boone. Jaká byla cesta? Díky, kapitáne. Bohužel, Peter má s létáním trochu problémy. To bude v pohodě, Šulci. Pojďte, ukážu vám, kde budete bydlet. Teda Hilton to zrovna není. V džungli to bude určitě o dost horší. To teda jo.
ale dneska večer půjdeme oslavit Ted. Ano. Tak honem na radnici. Oslava čeká. Nezlobte se na Šulce. Je mu fakt pořád zlé. Výborně, jdem si teda podívat na oslavu, která samozřejmě určitě, jak jistě víte, se zvrtne, že jo? No nebude to úplně obyčejná oslava. Ale nepředcházejme, počkejme si, až se ta událost opravdu stane, že jo? Já, jak já jsem se na tohle těšil, prostě, nevím no. Samozřejmě na jedničku to nemá, ale je to prostě stejně parádní hra. Můžete mi psát komentáře a cokoliv chcete, ale prostě tohle mi nemluvíte, je to fakt povedený díl. Prostě když berete v potaz fakticky ten vývoj, za jakých podmínek byl, tak prostě musíte se sednout, myslím, že aj dokonce i jako to spojit, nebo respektive to cítit stejně asi. Ale já na každou z vás. Tak ho nemusí načítej, už se načítej. Tyjo, jak tady tyjo Větkongarvejku, to jsem tyjo taky vypařoval furt, ještě v době, kdy jsem vzniknul, tyjo, v 2013, tak to jsem hrál furt dvojku, tyjo, hlavně ten multiplayer, ten se z toho jsem byl prostě úplně vycvakanej, ty vole, prostě ty auta, jak jste mohli řídit takhle, mňaminka, tyjo, špička, fakt že jo, no. Zatraceně, proč zrovna, vole, Větkong nemohl dopadnout o dost ještě lépe, i kdyby měl takhle vypadat, prostě vizuálně, tak kdyby aspoň ty mise byly o dost prostě delší, propracovanější a víc jich tam bylo, tohle, prostě to bych za to dal fakt hodně, protože Vietcong, tyjo, to byla snad moje jedna z nejlepších her snad dokonce, no, prostě jednička, dvojka, tyjo. Samozřejmě předtím to byla hlavně jednička, tu jsem taky to vypařoval furt, no, ale to víte, že jo, na mém kanále taky bylo hodně Vietcongu z jedničky, ze dvojky, prostě Vietcong to byl, to je taková klasika, tyjo, víc snad ještě než GTAčko, tyjo, bych řekl, tyjo, já nevím, no. K tomu jsem prostě hodně, no, přirostl, než třeba v tom GTAčku, samozřejmě GTAčko mám taky rád, to ne, nic, jo, nemůžu říct, ale... Kam se na to hrabe den nezávislosti? Moc mluvím, dobrý. Když mi to připomíná šrapnely, takový hezký šrapnel. Jasně, ale tyhle nikoho nezabijou. Uvidíme, co budete říkat za pár dní. Já to městečko taky nepadá tak špatně, no. Takový ty typický, možná trošku i český domky tady jsou uvidět a takhle. A samozřejmě i ta vietnamská, takhle to trochu tady taky je, no. No, no. Vždycky je tam hudba do toho pohodička prostě. Jděte sebou, pane reportér, jinak propásnete všechny drby a focení. Ano, ano, tak pojďme, pojďme. Já nemůžu pustit dovnitř vás. Dobrý večer, pane. Pojďte dál. Ano, ano, jdeme dál. Jsem si jistý, že by si komouši nedovolili. To máš správně, Davis, si můžeme jít dovnitř, nepoj. Já nejsem tak jistý, já znát je dobře. Ahoj, Volši. Myslím, že bude všechno v pořádku. A pan Davis, pokud se nemýlím, vítejte v Hue. Dobrý večer, pane. Jsem major Walsh, zástupce velitele MACV v této oblasti. Mohu vás doprovodit nahoru? Kapitáne, sejdeme se nahoře. Sejdeme se, já tam teďka taky půjdu, neboj se. Půjdeme tam všichni tři. Tak, nepočkej. Mě vlastně otevřou oni, já musím vlastně si tak na ně počkat. Já si můžu takhle krásně užít i tu budovu v celku, no. Co se bude následovat za chvilku. Milí přátelé, občané města Hue, dovolte mi, abych vám i vaší nádherné zemi popřál vše nejlepší v novém roce. A také úspěšný konec naší společné snahy o mír a stabilitu v celém regionu. Připijme na obnovu zašlé slávy nezávislého Vietnamu. Jaký bude Rosenfield právě ukázaný, no? Tadyhle přesně naproti nám, že jo, tadyhle. Dobrý večer, kapitáne. Jak pokračuje projekt CIDG? Celkově kapitáne, překonává naše představy. Byste někoho poprosit, aby nás pustili bohužel nahoru. Jsme přišli musí o tamtud být skvělý výhled na celé město. Promluvím jasně, si jasně. O tom s plukovníkem Luisem. Nevypadáte moc nadšeně, Denny. Nemám tyhle velké recepce moc rád, plukovníku. Vážení plukovníku, hosté, jsem rád, že spolu můžeme oslavit svátky. Prý tam bude mít lepší výhled. Nejprve bych rád poděkoval našim americkým spojencům. S pomocí našich přátel tuto válku brzy vítězně ukončíme. Připijme na vítězství. Užijte si oslavu. Pane starosto, jeden z našich novinářů by rád ze zhora udělal pár fotek. Může jít nahoru? To není problém, dám vědět strážnému.
Je pak celkem dobré, že počkal, ty až domluví, ty jo, to jsem nečekal. Přátelé, mohu vás poprosit o pozornost. Již třetí turnus sloužím tady v Hue. A tentokrát už naše síly opravdu vytlačují komunisty pryč. Jsem si jistý, že je to naše poslední oslava Tetu ve Vietnamu. Nuže, takhle přátelé, užijeme si. Na zdraví. Tvý kariéry. Copak, ty se se mnou nenapiješ? Ale jo, ať schníješ v pekle za to, co jsi udělal. Nemáme ho moc rádi, no, Rigliho. Pánové, mohu něco říci? Je bez debat, že spojenecké síly okay. Ve všech směrech předčí nepřítel. Starosta vám dovolil jít nahoru. Ale právě jsem se vrátil z tábora A216 na kam. Nad náma je otevřená kancelář. Náš tábor smetlí tam můžete jít. Tlačí se po Ho Chi Minově stezce. Komunisté nadále představují nebezpečnou sílu. Myslím, že nepřítel má stále značné rezervy. Musíme počítat s tím, že cesta k definitivnímu vítězství bude těžká. Nepodceňujme tedy sílu a odhodlání Hanoje. Dovolím si s vámi nesouhlasit, kapitáne. Možná si troufnou zaútočit na tábory na hranicích, ale nikdy si to nedovolí tady. A je jen otázkou času, než naše síly vyčistí i Ho Chi Minhovu stezku. A jak už jsem říkal, tohle je náš poslední Tet ve Vietnamu. Takže oslavujme. No, oslavujme. Tak jo, ne na dlouho. Jak půjdeme za ním, ty už tam na nás čeká chodakrát trpělivě a teď to teda utnu. Tadyhle, jak se stane teda událost, za chvilku to uvidíme, tak to tady utnu a to se uvidíme až v další části, paráda. Pokud nějaká bude. Je tu krásný výhled na náměstí. Udělám pár fotek. Ano, útočí na nás, klasika. Taky to bylo celkem dobře udělané, no, prostě a ty efekty v té ukázce, takhle to vypadalo pěkně. Víš, tady to bylo celkem takové divné, že jako na nás přímo letěla ta raketa, jakože bychom to přežili, to teda nevím, no. To mají tady trošku jinou chybu, kdyby to udělali spíš, že to letělo jakoby pod nás trochu, tak OK, neřeknu ani slovo, ale když to letělo přímo na nás, no nevím, jestli bychom tohle to přežili. By musel být tyjo Daniel úplně strašně rychlej tyjo a úplně udělat nějakýho Matrixe, uskočit na stranu tyjo, aby to letěl jako do toho, do té zdi, no, aby to jako nějak přežil. Ale dobrý, tohle by bylo teda pro tohle dnešní ukázkové videjko vše, já doufám, že se vám líbilo a byl bych rád, kdybyste dali takových, určitě takových aspoň 5-6 palců nahoru, protože bych tohle rád pokračoval dál a já doufám, že v tom budete pokračovat i dál vy, nebo respektive, že budete chtít, abych v tom pokračoval já. Takhle. Tak jo. To by bylo asi všechno. Ano, můžete se podívat na nějaké videjka, samozřejmě, jak víte to, že v seznamu videí prostě zabrouzdejte tam, můžete na Facebooku napsat něco, co byste chtěli třeba nahrávat. No, cokoliv na něco se cokoliv zeptat, třeba ohledně mé tvorby, nebo ohledně historie, nevím, bohu ví co ještě, prostě co vás napadne, co hrdlo hráči, prostě zeptejte se, perte to do mě. Díky bohu jste to přežil, kapitáne. Jste zraněný? Jenom otřesenej, budu v pohodě. Mám na sobě krev? Co se stalo? Všude se bojuje. Vím, já si zaútočili. Držte se u mě, dostanu nás pryč. Kapitáne, máte zbraň? Ne, naposledy, když jsem měl na oslavě zbraň, tak... No nic. Do ajzlu.